My jsme se sportem připraveni, doufám, že vy u televizních obrazovek také. Hezký den. Hokejisté Třince uzavřeli v pátek 7. března zápasem 52. kola Tipsport Extraligy základní část derby utkáním s Vítkovicemi. V předposledním domácím kole vzpomínali oceláři na postupovou sezónu 94-95. U této příležitosti viceprezident klubu Jan Čudek poděkoval památečním kusem ledu z Werk Arény a dobovým dresem tehdejšímu prezidentu klubu doktoru Otmaru Macurovi, hlavnímu kouči Karlu Suchánkovi a asistentu trenéra Aleši Machovi. V zápase s Vítkovicemi se vzpomínalo znovu. Na ledě mezi oceněnými se objevily stříbrné hokejové hvězdy ze sezóny 97-98. Velký aplaus zaplněné Werk Arény si znovu užili Lubomír Sekeráš a Josef Daňo, kterým osobně poděkoval současný prezident ocelářů Jan Moder. Dalšími oceněnými byli Ladislav Lubina a tehdejší prezident Tomáš Hrdenek. V atmosféře hodně připomínající play-off vstoupil Třinec do posledního kola velkým náporem. Z šancí, které si vytvořil, se ujala ta nejméně gólová. Vojtěch Polák přes brankoviště spíše nahrával a hostující brankář Dolejš si puk dopravil za svá záda 1-0. Soustavný tlak domácích přivážel jednu šanci za druhou. Ve 13. minutě na hokejku Peterka jeho střela se otřela o břevno vítkovické brány. V samotném závěru třetiny třinecký Vojtěch Polák znovu po spolupráci s kapitánem Bonkem dvakrát zkoušel pozornost hostujícího Dolejše. Dokonce se zvukem sirény mohl jít Třinec do dvoubrankového vedení. Ružičkově střele mnoho nechybělo. S chutí dávat branky se oceláři pustili i do druhé třetiny. Ve 23. minutě Lukáš Zíp po spolupráci s Květoněm přidal druhou branku. Ve druhé části i Vítkovice častěji ohrožovali Šimona Hrubce. V polovině zápasu oceláři Davidem Květoněm opět navyšovali skóre na 3-0. Vítkovičtí se k první brance propracovali jen krátce na to. Při hru Koloucha zužitkoval Stehlík a upravil na 3-1. Oproti první třetině se vítkovičtí častěji dostávali do bezprostřední blízkosti třineckého brankáře. V 35. minutě Káňa v dobré šanci nemířil přesně. V poslední třetině oceláři dále drtili Vítkovice i díky přesilovým hrám, které začínaly na straně hostů přibývat. V té první dohrávané ze druhé třetiny stál Martin Adamský před odkrytou brankou. V další přesilovce v 47. minutě obránce Roth téměř přelomil břevno Dolejšovi klece. Třinečtí doslova Vítkovice válcovali. V další velmi povedené pozici po přihrávce Martina Ružičky vychytal Dolejš Peterka. Snaha třineckých navýšit skóre byla obrovská. Šance se na vítkovickou branku valily jako lavina. V 51. minutě Dolejš vytáhl fantastické zákroky proti Noskovi a na Květoně. Dvě minuty na to pro změnu vychytal Adamského. Oceláři nakonec po skvělém výkonu porazili Vítkovice 3-1 a vybojovali druhé místo po základní části za suverénní Spartou Praha. Fotbalisté Třince otevřeli v sobotu 8. března jarní část Národní fotbalové ligy proti těžkému soupeři z Ústí nad Labem. Slavnostně otevřel fotbal Třinec jarní část Národní fotbalové ligy, když před zápasem představitelé vedení poblahopřáli hned dvěma významným osobnostem. Veřejnou gratulaci si užili vynikající třinecký fotbalista Štefan Kuchar a nestor třineckého sportu Eduard Machaček. Poté už ale současní hráči Třince vstoupili na úvod jara do velmi těžkého utkání proti v tabulce 4. Ústí nad Labem. I vzhledem k fotbalové kvalitě soupeře byla na hře Třince v úvodních minutách vidět jistá dávka opatrnosti. Hosté tak byli první, kdo se dostali k přímé střele na branku. I v dalších minutách se šance rodily před brankou domácího celku. V 19. minutě třinecký Paleček pohotově hasil tečovanou střelu. Krátce na to Ústí zahrozilo do třetice a jen těsně minulo cíl. Třinečtí se k vážnějšímu ohrožení hostující branky dostali v 26. minutě. Malíř v dobré pozici v zakončení zaváhal. Závěr poločasu byl ze strany třineckých výrazně aktivnější. V 39. minutě musel hostující brankář Novák krýt hlavičku Vomáčky. Aktivitu z konce poločasu si domácí fotbalová jedenáctka přenesla i do druhé půle. V jejím úvodu třinecký Vojnár zkoušel pozornost brankáře Ústí po lehce upracované akci. V 75. minutě se poprvé dostal k míči střídající Dědič, který nahradil v útoku nevýrazného Gavláka. Společně s Hašou připravili Vojnarovi gól. To byl takový nějaký break, který se dostal na levou stranu. Od tama se to dostalo, myslím, na Hašu, na toho jsem si křikl, posunul jsem si to, no a pak byla ta bomba, no, které jste mluvil. Já si myslím, že gólman ani nevěděl, že střílím. Jako to bylo rychlé, jakoby zpracování a vystřelení bylo rychlé, ale ta střela už potom jenom
pomalu doplachtila. Ústí v posledních minutách muselo otevřít hru a více se tlačilo do útoku, co musel Paneček chytit, aby byl Třinec v první jarním startu úspěšný chytil. Třinec uhrál na domácím hřišti před 700 diváků důležité 3 body a lehce ukrojil ze ztráty na soupeře v klidném středu tabulky. Trenéři nás nabadali, ať hrajem ze zadu, na jistotu vlastně, že na nulu. No a že potom nějaký gol dáme, což se opravdu ukázalo. Ono v přípravě, i v přípravě, když jsme hrali s těžkými manšafty a zvládli jsme to vzadu, tak potom ty góly jsme dali. No. Fyzička byla dobrá od začátku až do konce u všech, to znamená, že jste cítili, že ten pohyb je dobrý a že můžete běhat klidně ještě další půl hodinu. To si myslím, že jo, že ten zápas byl sice náročný, ale zimní příprava byla dlouhá a trenér Bončák a ostatní trenéři nás na to připravili, takže tam si myslím, že nebyl problém žádný v tom, tady ve fyzice. Na závěr se ještě jednou podíváme za hokejem. Ve Verk aréně vrcholila finálovými zápasy Beskydská amatérská hokejová liga. Naše kamera sledovala finále mezi Hrádkem a Třineckými Imperatory. Tak taková byla radost hokejového klubu Hrádek, nejúspěšnějšího týmu Beskydské amatérské hokejové ligy po skončení finálového zápasu a zisku již 3. titulu ve 4leté historii této soutěže. Hrádek letos obhájil loňský titul před týmem Imperator z Třinec a Torpédem Havířov. Tým z Havířov v malém finále porazil loňské vicemistry Bulldogy z Karviné poměrem 3:1. Finále ročníku 2013-14 přineslo nesrovnatelně více branek. Oba finalisté, jak obhájce titulu Hrádek, tak loni celkově 4. tým Beskydské amatérské hokejové ligy, tým Imperator z Třinec, prošli až do finále dlouhou cestu přes základní část ligy a vyřazovací boje. Imperatoři z Třince vedení Lukášem Lotkem byli překvapivými finalisty. Do vyřazovacích bojů ligy šli až ze 6. místa a rozhodně nepatřili k favoritům play-off. Ve čtvrtfinále ovšem porazili střítěž a v semifinále přešli přes Bulldogy. Ten začátek byl hodně špatný, měli jsme tam šňuru 3 proher, po Vánocích jsme se zvedli, zase jsme měli šňuru, nějaké vyhry byly, super, dostali jsme se do play-off vlastně ze 7. místa a myslím si, že je to úspěch. Play-off to je úplně jiná soutěž a podařila se nám šňura, byly 4 vyhry a to už prostě chytili jsme tu fazonu a povedlo se to. Letošní vítěz ligy je obávaným soupeřem a také jednoznačně nejúspěšnějším týmem ligy. Ve 4leté historii získal Hrádek 3 tituly a 1 bronzovou medaili v sezóně 11-12. Letos Hrádek přitom velké výsledky ani neočekával. Letošní sezónu jsme očekávali špatnou, protože je zavřený Český Těšín, kde jsme v podstatě chodili trénovat, takže jsme si říkali, abychom to nějak odehrali, abychom se vůbec dostali nějak do potom do finále nebo aspoň do nějakého play-off a to se nám podařilo. Bylo vidět, že ti kluci šlapou i přesto, že vlastně nechodí na ty tréninky nebo občas nějaký přáteláček. Je to víceméně dáno tím, že už nějaký čas spolu hrajeme a vlastně kluci do toho dávali pořád nějaké to srdíčko, takže úplně to šlo. Šlo to i v letošním finále, když v první třetině Imperatoři z Třince hodně kousali. Hrádek musel hned 2x dotahovat vedení soupeře. My jsme čekali, protože Imperátoři chodí bruslit vlastně v podstatě, já nevím, 2x asi týdně, takže jsme čekali, že asi budou potom letět, takže jsme si říkali, vlítneme na ně taky s tím, co máme a uvidíme trošku, že to podržíme a uvidíme. No. Tak bylo to vyrovnané tu první třetinu, pak jsme si začali hrát svou hru a v podstatě v druhé třetině jsme rozhodli a bylo vlastně po zápase. Po první nerozhodné třetině, která skončila 2-2, ovšem v dalším průběhu utkání Hrádek dominoval. Ve druhé části přehrál Imperátory jednoznačně 5-0 a prakticky rozhodl o výsledku. V poslední třetině už ve volnějším tempu nechal hráče Imperator z Třinec korigovat výsledek na konečných 8-4. Musím říct, tu první třetinu jsme s něma stíhali, vedli jsme, nechali jsme si nasázet hloupé góly, bylo to hned po vstřelení branky a tak se s něma hrát nedá, musíme hrát defenzivu a poctivě dozadu. Každý manšaft myslí na to zlato, že, ale já myslím, že jsme spokojení, vždycky to jde, máme motivaci do dalšího roku, musíme trénovat, musíme makat. Bez tréninku se stal Hrádek opět nejlepším týmem mezi 9 účastníky Beskydské amatérské hokejové ligy. I přes suverénní základní část v semifinále musel o postup tvrdě bojovat s Torpédem Havířov. V obou zápasech zvítězil až po boji 2-1 a 3-2. Kromě hokejového umění prokázal Hrádek i bojovnost a tak lze konstatovat, že pohár pro vítěze je ve správných rukou. U nás je dosportováno. Vy doma můžete pokračovat. Na viděnou.